Takže pěkný večer vám všem. En este momento estoy muy contento ya de haber estado con ustedes por una semana completa. A dnešním dnem jsme spolu strávili celý týden. También me agrada que hemos podido estudiar muchas cosas importantes. A jsem velice šťastný, že jsme mohli společně studovat mnoho důležitých věcí. Por eso el día de hoy quisiera pedirles que oráramos para comenzar con un tema muy importante también. A protože dnes máme velice důležité téma, tak chceme ho předložit Pánu Bohu a prosit o jeho moudrost a vedení. Vamos a inclinar nuestro rostro para orar. Skloníme své tváře k modlitbě. Padre amado, bendice nuestros dones para que todo lo que hagamos sea siempre para ti. Náš milovaný Otče, požehnej naše dary, aby všechno to, co jsi nám svěřil, jsme mohli vždycky použít pro tebe. Bendice cada uno de los que está escuchando esta palabra en esta hora. Bendice sus hogares, su vida. Požehnej každého, kdo poslouchá tato slova dnes, požehnej jejich domovy, jejich životy. Te pido que según tu santa voluntad pueda sanarnos y ayudarnos. Prosím tě, aby podle tvé svaté vůle si nás mohl posvětit, mohl si nám pomoci. Pido también la bendición sobre tu palabra para que nos enseñe. Prosím tě také o požehnání pro tvé slovo, aby nás mohlo vyučovat. Con humildad lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén. S pokorou tě takto prosíme ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amén. Hay una crisis de identidad en algunas de nuestras iglesias. V některých z našich sborů je určitá krize identity. Y muchos de nuestros hermanos están utilizando elementos que utilizan otras iglesias. A mnozí z našich bratří a sester používají ve své hudbě elementy, které se běžně používají i v jiných církvích. Las iglesias que nos rodean a veces tienen ideas muy buenas, pero también hay otras que son malas. A církve, které jsou kolem nás, mívají nápady a formy, které jsou výborné, ale také mívají i určité formy, které jsou škodlivé. Por esa razón debemos rogarle a Dios que nos dé sabiduría para escoger muy bien. A proto se musíme modlit, aby Pán Bůh nám dával moudrost k tomu, abychom si zvolili dobře. Como el apóstol Pablo solía decir, escudriñando todo, pero retener lo bueno. Asi tak, jako řekl apoštol Pavel, zkoumejte všechno, ale držte se toho dobrého. Aquí en la parte más occidental del mundo hay conflictos en la música. Tady na tom největším západě celého světa je hodně konfliktů v otázce hudby. Es un conflicto severo que existe entre dos extremos de la iglesia. Jsou to vážné rozpory, které existují mezi dvěma pohledy v církvi. Algunos quieren tener música popular, mientras otros se aferran a los himnos antiguos. Někteří chtějí jenom moderní populární hudbu a jiní zase chtějí držet si jenom ty starobylá hymnály. En algunos países de Sudamérica han llegado a decir solo los libros de solo los cantos del himnario son sagrados, los demás no. V některých zemích se dozvíte, že pouze písně, které jsou v hymnálu, ty jsou svaté a ty ostatní už ne. Por otro lado, hay iglesias que desprecian todos los himnos y todo lo antiguo. A proto chápu, že v některých církvích se na to dívají tak, že doslova pohrdají těmi nádhernými písněmi víry, které jsou v hymnálech. En algunas ocasiones
da la impresión que fuera una guerra de generaciones, los jóvenes contra los viejos. A tak někdy bývají generační války, starší proti mladým. Pero en realidad la lucha tiene más que ver con los teólogos y los que definen la religión. Ale víte, ve skutečnosti ten boj je více na té úrovni teologů, kteří nám definují, co je správné a co ne. La música y los estilos de adoración solamente son los frutos de un árbol. Protože hudba i styly uctívání jsou pouze tím ovocem určitého stromu. En alguna ocasión me ha tocado predicar en iglesias contemporáneas, muy modernas. Měl jsem příležitosti přednášet v určitých církvích, které byly velmi moderní. Y entonces en esas iglesias me preguntaron, ¿y por qué seguimos cantando himnos que son tan viejos? A tam mi říkali, proč bychom měli pokračovat v zpěvu písní, které jsou tak staré? Algunos de los himnos como Vida o Maldición son himnos que tienen 600 años de antigüedad. Některé například jako Staň se mou vizí, ty mají 600 let. Muchos piensan ya no deberían cantarse. Někteří říkají, to už nemá smysl zpívat. Estamos en una nueva era, en la era del trap y del reggaeton. Teď už jsme v novém věku nějakého toho hip-hopu nebo reggaetonu nebo trapu, to už nevím. Si no hacemos más moderna nuestra música, nos vamos a secar. A oni říkají, pokud nepoužijeme na nějaký moderní nový styl hudby, no tak tady uschneme. Entonces en esas iglesias yo les he respondido, es importante cantar himnos y también música nueva que sea buena. A tak jim říkám v těch ostatních církvích, je důležité zpívat jak ty starobylé, pravdivé a plné víry, ty hymnály, ale také i dobrou moderní hudbu. Les he dicho muchas veces que si hay algo que es viejo, no significa que sea bueno. Y si hay algo que es nuevo, no significa que sea malo. Také jim často říkám, že jenom protože to je něco starého, neznamená, že to je správné a dobré. A jenom protože to je moderní, tak neznamená, že to je špatné. Si yo creyera que todo lo nuevo es algo malo, no haría música. Kdybych věřil tomu, že všechno, co je moderní a nové, tak bych nikdy nedělal hudbu. En algunos lugares los hermanos más extremos han llegado a pensar que el himnario tiene la misma santidad que la Biblia. V některých místech dokonce vám řeknou, že ten hymnál náš, ten je tak posvátný jako Bible. Entonces, en esta gran batalla, ¿quién tiene la razón? Takže v tomto velkém boji, kdo tedy má pravdu? Vamos a estudiar el día de hoy los cantos sagrados más antiguos que existen. Budeme nyní studovat ty písně, které jsou vlastně nejstarší. Vamos a estudiar el libro de los salmos, que eran los cantos que cantaban en Israel. A to jsou posvátné písně žalmů, které se zpívaly v Izraeli. Si es que estos cantos nos pueden dar luz, es posible que encontremos una solución. A pokud nám tyto písně mohou dát určité světlo, tak věřím, že tam nalezneme také řešení. Next. Pueden leer, por favor, el primer punto. Aha. Každý svátek se slavil zpěvem některého žalmu. U svátku stánku zpívalo shromáždění žalm 118, zatímco procházeli kolem oltáře. V poslední den, ten největší ze všech svátků, odešel kněz k rybníku Siloe, aby z něho přinesl vodu ve zlatém džbánu. Oh, el libro de los salmos era el himnario que tenían en Israel. A skutečně kniha žalmů to byl jejich zpěvník, jejich hymnál v Izraeli. No eran los únicos cantos que existían, pero sí son los más sagrados. Nebyly to jediné písně, které měli, ale toto byly ty nejposvátnější.
y ellos formaban parte de la vida común de la gente. A oni tvořili část také i toho běžného života lidí. Algunos de los salmos desde el 114 al 118 eran cantos ceremoniales. Některé z těch žalmů od 140. do ¿qué números? Del 114. Ajá. Od 114. 114 do 118. žalmu, to byly žalmy, které sloužily i ke eos serviam, ke pardon. They were for sing in the festivals. Okay. Takže to byly písně od 114. do 118. žalmu, které sloužily pro ty slavnosti. Hay otros salmos que inician diciendo canción de la subida. A pak tam byly také písně, které začínaly jako píseň no sé qué subida. es como una cuesta empinada, como una montaña hacia arriba, como subir algo. Aha. A to byly písně na cestu, jakoby, kterým se vystupovalo vzhůru. Poutní písně. A nebo možná poutní? Algunos de estos cantos tienen ese nombre porque eran los cantos de los peregrinos que iban a Jerusalén. Takže přesně tak, byly to vlastně písně těch poutníků, kteří putovali do Jeruzaléma. Ustedes van a poder entender de que la gente que subía desde Jericó a Jerusalén tenía que subir 2000 metros hasta la ciudad. Když lidé šli z Jericha do Jeruzaléma, tak museli vystoupit 2000 metrů až nahoru. Recuerden que Jericó es la ciudad más cercana al Mar Muerto, el punto más bajo de toda la tierra. Protože Jericho, to je vlastně město, které je nejníže, a dokonce i pod hladinou moře. Entonces, desde los 400 metros bajo el nivel del mar, ellos subían cantando todos estos salmos. A tak z té hladiny 400 metrů pod mořem, než přišli do Jeruzaléma, tak skutečně museli zaspívat hodně těch žalmů. There was psalms for Passover, there was psalms for the trumpet festival. Byly také žalmy, které byly pro velikonoční svátky, ale také i ty, které se troubily pro svátky troubení. Pero no solamente eran para los festivales, también eran para la vida común. A nebyly to jenom žalmy pro ty slavnosti, ale byly to i žalmy pro běžný život. Vamos a abrir nuestras Biblias en el Salmo 96. Zkusíme se teď společně podívat do Žalmu 96. Next. El Salmo 96 es el salmo con el que los judíos despedían el sábado. A toto byl žalm, kterým Židé zakončovali sobotu. El Shabbat. The Psalm 96. The Psalm 96 was the Psalm with the Jews saying goodbye to the Sabbath. Yes, entiendo. Yo traducido. All right. Then if we take our Bibles in the Psalm 92. A také se můžeme podívat do žalmu 92. What say in the first line? A tam vidíme něco, co je řečeno na v prvním řádku. Un salmo cantado. Para el día de descanso. Yes. Yes. That is because the Psalm 92 was exclusive for the Sabbath day. Ano, také i žalm 92. byl výlučně určen k oslavování soboty. Here in Latin America, we normally sing a song special for Shabbat.
A tady u nás v Jižní Americe také zpíváme zvláštní písně o sobotě. K sobotě. Señor, reposamos en tu santo día, cumpliendo el mandato legado por ti. Ustedes tienen una canción especial allá. A máte i vy takovouhle nějakou krásnou píseň na zahájení soboty? Sí, tenemos. Ahora en sus manos, en el Salmo 92, tienen el himno que cantaban cada sábado David y cantaban Salomón, el rey Ezequías y Daniel. Todos ellos cantaban este salmo sábado tras sábado. Ajá. A tento žalm 92. zpíval jak král David, tak také Elizeus. Spoustu v celém Izraeli zpívali každou sobotu žalm 92. na začátek soboty. Tenían un salmo para el lunes, un salmo para el martes y un salmo para el miércoles. Měli dokonce zvláštní žal na pondělí, zvláštní na úterý, žal zvláštní na středu. Por esa razón, los salmos eran parte de la vida cotidiana. Takže vlastně žalmy byly součástí toho každodenního obyčejných dnů. Si tú veías a tu vecino y o lo oías cantando la canción del martes, tú decías, oh, me equivoqué de día. Když byste šli k sousedům a slyšeli byste zpívat píseň pondělí, na pondělí ten žal, a teď byste si řekli, je, já jsem si popletl dny. Habían salmos para las mujeres, salmos para los niños, salmos para los hombres. Měli žalmy pro ženy, žalmy pro muže i žalmy pro děti. Vamos a pasar dos diapositivas. Por esa razón, era importante en Israel. ¿Puedes leer el primer punto, por favor? Aha. Tak se v Biblii jmenovaly slova či žalmy Davida či proroka Asafa. A je to z druhé paralekomenon 29:30. Cuando nosotros tomamos este libro, nos vamos a encontrar con muchas alabanzas que hicieron los grandes hombres de Dios. Když vezmeme si knihu žalmu, tak tam se setkáme s tak nádhernými chvalami, které inspirovali velcí boží mužové. David, Salomón, Moisés, incluso los hijos de Coré y Asaf, todos cantaron salmos. David, Mojžíš, Šalamón, děti nebo synové Asafa, ti všichni, nebo Kore, ti všichni zpívali a tvořili žalmy. En una ocasión, Satanás tentó a Jesús con un salmo y el Señor le respondió con otro salmo. A také v jedné příležitosti zpívali Ježíšovi píseň, žalm, a Ježíš jim odpovídá jiným žalmem. Por tanto, su autoridad y su inspiración no se puede negar. A proto nemůžeme zapřít, že tyto písně byly inspirované Bohem. Vamos a pasar dos. Entonces, aquí tenemos algunos salmos como ejemplo. A tady máme zase nějaké žalmy, které nám slouží jako příklad. Y yo quiero que noten el número del salmo, pero el tema que aborda el salmo. Ale také kromě toho, abyste si všimli čísla toho žalmu, si prosím všimněte také i toho tématu, které ten žalm vyučuje. Eric Salm speaks about a different thing. Každý žalm mluví o něčem jiném. Some of the psalms speak about the paradise, other about the death. Některé žalmy hovoří o stvoření, o ráji, některé žalmy o tom, co je s člověkem po smrti. The Psalm 45 speak about Jesus. 45. žalm hovoří o Ježíši. And the Psalm 18 speak about the second coming of Jesus Christ. A 18. žalm, ten hovoří o druhém příchodu Ježíše Krista. Then you have many different songs about different things. A pak máte mnoho zvláštních písní o různých věcech. About the war, about the law, about the judgment. Například o válce, nebo o lásce, nebo o soudu.
Actually, the songbook the Jews have, it's es un abanico de distintos temas. Takže můžeme říci, že ty žalmy sloužily jako takový přehled různých vyučovacích témat, které oni vložili do písní. Next. Hay algunos salmos que incluso hablan de cosas que son cotidianas. Také jsou žalmy, které hovoří o každodenních povinnostech. ¿Cómo tener un buen hogar cristiano? Jak dosáhnout dobrého křesťanského domova? ¿Cómo debería ser el amor entre el matrimonio? Jaká by měla být láska v manželství? ¿Cómo es la omnipresencia de Dios? Que Dios está en todos lados. Jak Pán Bůh je všemohoucí a všude přítomný. Si prestan atención a lo que están viendo en pantalla, van a darse cuenta que los salmos tienen una forma doctrinal. A když tedy sledujeme ty témata, která žalmy představují, tak můžeme říci, že oni jsou vlastně takovou učebnicí, že vyučují určitá témata. Cada salmo en particular habla de doctrinas importantes. Každý žalm vyučoval určité učení, doktrínu. Y son canciones completamente diferentes la una de la otra. Jsou to písně, které jsou, se liší. Jedna je jiná než druhá. No podemos comparar una canción que habla del hogar con una canción que habla de la segunda venida de Jesucristo. Těžko by se dalo porovnávat píseň, která hovoří o domově, s písní, která hovoří o druhém příchodu Ježíše. En algunos casos incluso nosotros podemos comprender algunas de nuestras doctrinas fundamentales adventistas. A skrze některé žalmy můžeme lépe pochopit také ty učení, které jsou součástí trojandělského poselství, které máme jako adventisté. Yo he podido detectar algunas doctrinas importantes en esas canciones. Já jsem dokázal detekovat v těch žalmech, že oni skutečně vyučují ty pravdy těch 28 článků víry, v některých z nich. Next. Es por esa razón de que nosotros podemos entender de que la música que cristiana que hoy se hace es un poco diferente. A když to tak srovnávám, tak mi připadá, že ta současná moderní hudba je dost odlišná z tématy. Si prestamos atención a las letras que contienen los cantos cristianos modernos, no vamos a encontrar mucha doctrina ni enseñanza. Když budeme dávat dobrý pozor na to, o čem zpívají moderní písně, tak tam nenajdeme moc témat k výuce, témat Bible. No quiero que me malentiendan. Yo no estoy hablando de toda la música, pero sí de la tendencia de la música. Nechci, abyste mi špatně porozuměli. Nechci tím říct, že všechny písně se nedají použít k výuce. Ale ta tendence směřuje k tomu hovořit o všeobecných věcech, nikoli vysvětlovat doktríny formou písma. La música cristiana de hoy tiende a expresar nuestros sentimientos hacia Dios. A svým způsobem si můžete povšimnout, že ta moderní současná křesťanská hudba má spíše tendenci vyjadřovat naše pocity vůči Bohu. Porque si tomáramos en cuenta, por ejemplo, el Salmo 119, que habla de la ley, es algo que hoy no podríamos cantar. A když vezmeme třeba v úvahu žalm 119, který hovoří o kráse Božího zákona, a dovedete si představit, že bychom dnes zpívali něco takového dlouhého, doktrinárního? Ayer los escuchaba cantando uno de mis cantos que se llama Lámpara es a mis pies. Včera jste zpívali jednu z těch mých písní, Lampou pro nohy mé je slovo tvé. Y es un canto que habla de la ley. A to je píseň, která hovoří o Božím zákoně. Si yo les dijera algún amigo, yo hice un canto sobre la ley de Dios, me dirían,
legalista, fariseo. A já, když bych jim zpíval nějakou píseň o Božím zákonu, třeba některým svým přátelům, tak by mi řekli, o, ty legalisto, ty farizej. Pero es interesante que la Biblia empleó su salmo más largo, es el más largo de todos, y solamente habla de la ley y su bondad. Ale to je realita. Bible má jeden z žalmů, který je úplně nejdelší. A celý ten žalm hovoří pouze o Božím zákoně, o jeho kráse. ¿A qué? ¿Por qué razón los escritores bíblicos hicieron estas canciones doctrinales? Proč ti pisatelé těch biblických písní vytvářeli tady tyto doktrinální písně? Es porque los judíos creían que la música era una forma de enseñar doctrinas. To bylo proto, že Izrael věřil, že hudba je vynikajícím prostředkem, jak vyučovat témata Bible. Es la oportunidad de poder predicar a todo mundo. Je to krásná příležitost, skrze kterou můžeme kázat Boží poselství celému světu. Yo tenía un amigo que manejaba autobús todos los días en la ciudad. Já mám kamaráda, ten celý den řídí autobus ve městě. Y una vez me subí a su bus sin que él se diera cuenta. A jednou jsem nastoupil do jeho autobusu, aniž on by si toho všiml. Y escondido desde atrás, yo miraba qué es lo que él hacía. A já jsem se schovával vzadu, ale díval jsem se, co on dělal. Siempre que subía un nuevo pasajero, él lo colocaba al lado suyo y lo sentaba allí para conversar con él. Vždycky, když měl nějakého nového pasažera, bylo to zrovna tam, kde už zastavil na konečné, tak si sedl vedle něho a snažil se s ním povídat si. Y durante un breve momento de conversación le enseñaba la palabra de Dios. A kdykoliv, kdy mohlo, tak je vyučovalo Boží slovo. Un día yo le dije, si tú predicas tan bien, ¿por qué no predicas en la iglesia? A já jsem mu říkal, podívej, ty tak nádherně kážeš, tak proč nekážeš i v církvi? Él me dijo, no, Jonathan, yo no sirvo para ese púlpito. El bus es mi púlpito. A on mi říká, Jonathane, ne, to je jako za kazatelnu, já si těžko stoupnu. Ale autobus, to je moje kazatelna. A él no le interesaba predicar en la iglesia a los hermanos. Él quería alcanzar al mundo. On nechtěl přednášet v církvi, on chtěl oslovit lidi, kteří už jsou zachráněni v církvi, ale on chtěl oslovit lidi ve světě. Para David y para Asaf, la música era su púlpito. A pro Davida, pro Asafa, hudba to byla jejich kazatelna. Si tú abres la Biblia y buscas las predicaciones de David, no existen, pero existen muchas canciones. Když otevřeš Bibli a budeš hledat hudbu, kterou David psal a jak zněla, to tam nenajdeš, ale najdeš tam Davidovi slova, výuku. Next. Además de tener una capacidad de comunicar enseñanzas, tenía una utilidad didáctica. A pokud tedy se podíváme na ten hlavní záměr žalmu, tak to byl vyučovací záměr. Next. Aquí en pantalla podemos ver una Biblia King James. Tady například vidíte úryvek z Bible krále Jakuba. Y si se dan cuenta, en el círculo rojo tengo algo resaltado. Tady vidíte, že máme něco zakroužkovaného. Es la palabra Aleph en hebreo. A to je slovo Aleph v hebrejštině. A ver, ahora sí, Janica, ¿en tu Biblia aparecen esas letras? Voy a mirar. Jonathan se mě ptá, jestli také i my máme v Biblii takové označení pro ten žalm. Náděl.
Desde el principio, sí, your word is a lamp to my feet. Para Asaf. Okay. No, no, esta en versión. En las Biblias aparece la palabra Aleph, en otras solamente la letra en hebreo. Ah, aquí lo tenemos. En el alto, no, en el antiguo versión de la Biblia, Asaf. Aleph, Aleph. Aleph es la primera letra del abecedario hebreo. Alef to je první písmeno z abecedy, z hebrejské abecedy. Cada porción de este salmo está escrito con una letra inicial diferente. Každá porce, každá část tohoto žalmu 119. je nadepsána určitým písmenem jiným. El alefato hebreo tiene 25 letras y el salmo tiene 25 secciones. A abeceda v u židů měla 27 písmen a stejně tak i právě tento žalm má 27 sekcí. Eso quiere decir que el salmo tenía una función de enseñanza. A jinými slovy, tento žalm měl také vzdělávací gramatickou roli, učil abecedu. Next. Los niños aprendían a leer y a escribir en la Biblia. A děti se učili číst a psát podle Bible. Y esta misma característica la tiene el Salmo 110, 111, 119 y el Salmo 25. A ty stejné charakteristiky má také žalm 110, žalm 111 a nebo žalm 25. Y todos esos salmos van en orden Aleph, Bet, Kaf, Dalet. A většina žalmů jdou právě v tom pořadí těch abecedních písmenek. Por tanto, los pequeñitos miraban la Biblia para aprender a leer y a escribir. A proto se děti dívali do žalmu, aby se učili, jak se píše a jak se čte. Qué hermoso, lo primero que aprendían a leer era la palabra del Señor. Jak nádherné, že to první, co se učili číst, bylo vlastně Boží slovo. Next. Por tanto, la Biblia no era solamente un libro de, o sea, los salmos no era solo un libro de cantos. Era también un libro de clases. A takže můžeme říci, že žalmy to nebylo jenom kniha písní, to byla také i vyučovací kniha. Then you have many psalms and they speak about history or science. Mm-hmm. Ale také máte řadu žalmů, které jsou historické anebo vědecké. All the different matters are in the psalms. Řada oborů je je v žalmech. Next, we have also the liturgical psalms. Také máme i žalmy liturgické. Había salmos que se utilizaban cuando el pecador iba a confesar. Byly žalmy, které se používaly, když hříšník přicházel vyznat svou vinu. Eran cantos solemnes que llamaban al arrepentimiento, pero también a la esperanza del perdón. To byly žalmy, které vedly k pokání, ale také i k naději v Pánu. Pero saben, los judíos gustaban tanto cantar que no se limitaron solo a los salmos. Ale víte, Židé, oni tak rádi zpívali, že se neomezovali jenom na žalmy. Vamos a adelantar dos diapositivas. Hay un estudio muy interesante de Susan Hike Ventura. Susan Hike Ventura dělala velice zajímavou studii. En 1978 ella presentó la música de la Biblia revelada. Ona napsala knihu, která vyšla v roce 1978 a ta se jmenuje Objevy v biblické hudbě. En algunos lenguajes, como el checo o el español, nosotros tenemos símbolos sobre las letras.
A v některých jazycích, jako třeba u nás v češtině nebo i ve španělštině, máme nad písmenky určité háčky, symboly. Esos símbolos nos ayudan a poder nosotros pronunciar bien las palabras. A ty symboly nám pomáhají dobře vyslovit to slovo, to písmeno. Los manuscritos hebreos contenían muchos símbolos que ayudaban a colocar las vocales en su lugar. A hebrejské manuskripty měly také symboly, které jim pomáhaly položit ty vokály na správné místo. Porque los antiguos judíos no escribían con vocales, solamente consonantes. Protože myslí se tedy souhlásky, ne, promiňte, samohlásky. Protože víte, že hebrejština se nepsala se samohláskami, pouze se psaly souhlásky, jo, rozumíte mi, nepsaly se a i o. Por esa razón, en algunas Biblias el nombre de Hernán aparece como Hernán. Takže v některých Biblích, proto například to jméno Hernán, můžete číst i Hernán, protože nevíte, jaká tam byla samohláska. Pero muchas de estas puntuaciones los traductores no sabían para qué servían. Ale když tam četli řadu těch punktuací, tak nerozuměli tomu, k čemu oni měli funkci. Es en ese momento cuando Susan Hike Ventura se le ocurrió la idea de que debían ser notaciones musicales. A Susan Hike Ventura o tom přemýšlela, říkala si, co kdyby to byly zvuky, které pomáhají zarchivovat melodii. Y en un interesante estudio, ella develó que el libro de los Salmos contiene algunas notas musicales, como las partituras. A tak objevila, že některé ty žalmy obsahují právě tady tu punktuaci, která má funkci jakoby znázornit melodii, tak jako naše noty. En algunos de los libros de los Salmos tendríamos las notas que David creó. ¡Qué emocionante! A v některých žalmech máme dokonce noty, které vytvořil David. Jak úžasné. Algunos estudiosos dicen que estos puntos tal vez no eran notas musicales, pero sí tenían una utilización musical. Někteří zase říkají, no asi to nebyly noty hudební, ale ano, měly určité hudební použití. Ahora, lo interesante del estudio de Hike Ventura es que ella estudió más sobre él. A to, co je zajímavé, že to, co vystudovala Susan Ventura, bylo ještě něco dalšího, nějaký další objev v hudbě. Entonces hablábamos de Susan Hike Ventura y cómo descubrió estas notas musicales en la Biblia. A tak Susan Ventura objevila vlastně funkci tady těchto hudebního značení jako určitých not. La mayor sorpresa de todo es que casi todo el Antiguo Testamento tiene estas notas musicales. A to nejzajímavější z jejího objevu bylo, že tady tyto punktuace hudební obsahují téměř všechny biblické knihy. Los primeros cinco libros están con música totalmente. Prvních pět knih Bible jsou celé vlastně hudbou. El libro de Isaías, el libro de las crónicas, también lo tienen. A jak kniha Izajáš, tak také knihy Paralipomenon mají toto stejné hudební značení. Yo no sé cómo hacían para cantar las genealogías en el libro de Números, pero eso hacían. Nevím, jak zpívali ty genealogie v knize Numery, ale přesto je zpívali. Mahalalel, kendro, Abraham, Abraham, Keigel. Takže tady tenhle porodil tam toho a ten porodil jinýho a všechno to bylo v písni. Pero gracias a esto aprendían de memoria muchas porciones bíblicas. Ale právě díky tomuhle se jim dařilo naučit z paměti mnoho biblických částí.
Hasta el día de hoy los judíos tienen la costumbre de colocar música a la Biblia. A tak je to až do dnes takový zvyk u Židů, že dávají biblické texty do hudby. Next. Este canto que ven en pantalla es Génesis 2, versículo del 1 al 7. A tady tuhleto píseň, kterou vidíte, to je Genesis 2, 1 až 7. Pero es... Y se canta cada viernes para recibir el sábado. A zpívalo se každý pátek pro na úvod soboty. Y se usa cada viernes para recibir el día sábado. A také se používá každý pátek na zahájení soboty. Yom HaShesheh Vayichulu HaShamayim Ve'aretz V'chol Tzevam Vayichal Elohim Vayom HaShvi'i Melachto Asher Ratzah Vayishbon Vayom HaShvi'i Mikol Melachto Asher Ratzah Vayivarech Elohim Et Yom HaShvi'i ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים, אשר ברא אלוהים לעצור. אמן. כן, ביין, הרמוסו. Takže to byl ten žalm 78, kde je vlastně znovu zopakováno to stvoření a ten začátek soboty. Bendito sea todo aquel que le coloque música a una porción de la Biblia. Požehnaný je každý, komu se podaří určité části Bible zhudebnit. Recuerdan cuando estudiábamos de que la música es lo último que se olvida. Vzpomínáte si, když jsme studovali o vlivu hudby, tak jsme hovořili o tom, že to, co dáte do hudby a zpíváte, to je to poslední, co byste zapomněli. Vamos entonces a ver el Salmo 78. A tak, Psalm 78. Aha. A tak se podíváme teď do žalmu 78. El Salmo 78 comienza con Dios hablando al ser humano. A tady to začíná, jak Bůh hovoří k lidským bytostem. Oh, ¿tienes la Biblia por ahí, Yannick? Sí. Sí. Psalm 78, verse 1 and 2. Takže přečteme si teď Žalm 78 a tam verš první a druhý. Meditace Asafův žalm. Lidé můj, naslouchej mému poučení, nakloňte ucho k řeči mých úst. Otevřu ústa v příslovích, vypovím hádanky dávnověké. El salmo nos enseña que Dios quiere comunicarnos su ley y grandes verdades. A tak tento žalm nás vyučuje o tom, že Pán Bůh chce vyslovovat ponaučení, pravdu, důležité pravdy. ¿Y por qué medio él va a enseñar esas grandes verdades? A jakým způsobem tyto velké pravdy on chce vyučovat? Versículo 3 y 4, ¿puedes leerlo, por favor? A v třetím a čtvrtém verši je to řečeno, co jsme slýchali a pochopili a o čem nám naši otcové vyprávěli, nezatajíme jejich synům. Budoucí generaci budeme vypravovat o Hospodinových chválihodných skutcích, o jeho síle a o jeho divech, které učinil. El medio que Dios escogió para enseñar su palabra era que los padres debían enseñar a sus hijos. Způsob, jak Pán Bůh si zvolil, aby otcové vyučovali své děti, právě píseň Entiendo. Ja no te preocupes. Entiendo.
El medio era que cada padre debía enseñar a su hijo la palabra de Dios. A cílem bylo, aby každý otec své děti vyučoval Božímu slovu. Takže tady můžeme si přečíst další z těch snímků, který hovoří o tom, jakým způsobem měli ty rodiče vyučovat své děti. A měli je vyučovat podle Deuteronomia 6, 4 až 9. A tam je řečeno, slyš Izraeli, Hospodin náš Bůh, Hospodin je jeden. A budeš milovat Hospodina svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou silou. A tato slova, která vám dnes posílám, budeš mít na srdci. A budete je opakovat svým synům. A budete o nich mluvit, když budete doma, když půjdete cestou, když budete ležet a když vstanete. A přivážíš si je jako znamení na ruku a budou jako průčelí mezi vašima očima a napíšeš si je na veřeje svého domu a na své dveře. To muselo být něco úžasného, když v Izraeli každou chviličku se opakovalo Boží slovo. Kdekoliv, kde šli, tam narazili na Boží slovo. Ať už to bylo na průčelí dveří, ať už to bylo údajně na ruce, i když to pravděpodobně asi bylo symbolické, i když oni to asi vzali doslovně. A tak je měli mít napsané v srdci. Měli je stále opakovat a to je něco, co má nejenom výchovný charakter, ale co také proměňuje charakter člověka. Tady je řečeno, budete o nich mluvit, když budete doma, anebo když půjdete cestou. Takže Boží zaslíbení, která mají tu velkou moc transformovat naši přirozenost, bude něčím, o čem oni hovořili, stále o tom mluvili a stále se na ně dívali. A tímto způsobem byli jejich děti vychovávány. Ok. A to dost je. ¿Cómo te sientes, Jonathan? ¿Estás bien? ¿Tu corazón es bien? ¿No es problema con tu salud? El problema es la conexión. Yo estoy bien. Gracias, adiós. Ok, podemos verte, podemos oírte, así que podemos continuar. Ok, continuamos. Ya lo he leído. De esta manera podemos entender de que la música para los tiempos bíblicos era una forma de comunicar, ¿verdad? A tak hudba v čase Bible byla úžasnou formou, jak komunikovat. De esta forma podemos comprender que la música de los tiempos bíblicos. Jak komunikovat pravdu. Sí. And sorry. Puedes oír. Termina, no te preocupes. ¿Quieres los sonidos de WhatsApp? Yo creo que podemos continuar, no te preocupes. Vamos a avanzar tres diapositivas hacia adelante. Takže podíváme se na další funkci hudby. ¿Sabes? Ahora sí la veo, muy bien. No la lograba ver. Muy bien, aquí tenemos un salmo de David que tiene mucha hermosura. Esto es poesía. A tady vidíme další funkci žalmu a to byla poetická funkce. Cuando nosotros vemos esta poesía, podemos decir, ¿qué importa Neruda o qué importan los grandes poetas? A když vidíme, jak krásnou poezii máme v Biblii, tak si říkáme, asi žádný náš básník jim nesáhá ani pokutníky. Los grandes hombres de Dios utilizaron la poesía para poder comunicar la palabra también. Promiňte, tak to jsem špatně přeložila, že je nádherná poezie ve světě, ale že také i žalmy obsahují překrásnou poezii. También. Solo por los salmos están llenos de arte. Takže žalmy jsou vlastně naplněné řadou uměleckých projevů.
Next. En este salmo que vemos en pantalla, el salmo 122, hay un juego de palabras. Dokonce v žalmu 122, tam máte určitou hru slovíček. En español le llamamos trabalenguas. A ve španělštině tomu říkáme jazykolami. Tres tristes trigres trigaban trigo en un trigal. Jo, takže takhle se to složitě vyslovuje. Jonas, en República Checa tiene que haber algún trabalenguas. Sí, ¿quieres oír? 333 stříbrných křepeliček přeletělo přes 333 stříbrných střech. Entiendes, sí? Wow! Es difícil! Ja, že prý je to hodně složitý, ty naše hlavolamy. A ne, jazykolamy. El Salmo 122 tiene un trabalengua. No a žalm 122 obsahuje právě takovýto jazykolam. Shalu, shalom, Jerusalém. Takže shalu, shalom, Jerusalém. Eso significa oren por la paz de Jerusalén. A to znamená, modlete se za pokoj Jeruzaléma. De esa manera, en hebreo hay muchos trabalenguas que no podemos A skutečně v hebrejštině to tak bylo. Tam bylo hodně takových jazykolamů, které my samozřejmě nevidíme, když čteme Biblii v našem jazyce. No puedo oírte, Jonathan. Vamos a avanzar una dos diapositivas. Podemos avanzar, muy bien. Entonces aquí vemos que en los salmos no son solamente canciones. Takže jak vidíme, v Biblii žalmy to nejsou jenom písně. Habían algunos que eran cantos y otros tantos. Eran poesía. Některé byly písněmi, ale některé byly pouze čtenou poezí. También tenemos algunos que directamente eran oraciones. Také máme některé žalmy, které jsou přímo modlitbami. Como en Salmo 90, la oración de Moisés. Například žalm 90. To je krásná modlitba Mojžíše. Esto a veces me ha hecho pensar algo muy importante. ¿Por qué la poesía ya no existe en nuestras iglesias? A tak to mě vedlo k takové důležité myšlence, proč už dnes neexistuje v církvích poezie? Proč se tak málo říkají básně? Hemos dejado entrar en la iglesia los payasos y también los magos, pero la poesía ha desaparecido. Chodíme do různých sborů a když to tak pozoruji, tak skutečně poezie se sama vytratila. Next. La música cristiana que hoy existe no es una música muy doctrinal. Současná hudba není hudbou, která by vyučovala témata biblická. La mayoría está centrada en las emociones y los sentimientos. Většina z té hudby je zaměřená na pocity a prožitky. No sé, tal vez alguno de ustedes habrá dado cuenta, pero la palabra amor se utiliza muchas veces. A jste si všimli, že v těch moderních písních se často používá to slovo láska. Y es algo muy común expresar
frases como te quiero, Señor. A je to úplně běžné, že se používají slova jako miluji tě, Pane. Sin ti no puedo vivir. Bez tebe nemohu žít, Pane. Por siempre seré fiel a ti. A vždycky se tam odvolává na to tebe. Muchas de este tipo, muchas frases de este tipo parecieran ser tomadas de la música romántica. A řada z těchto frází, těchto písní přichází z romantických prvků písní. Mientras que en la Biblia la palabra amor es una palabra extraña. Zatímco v Biblii to slovo láska je tak trošku jakoby má jiný význam. En los 150 salmos que tenemos, que eran 150 canciones, la expresión te amo aparece solo dos veces. V žalmech, kde máme 150 písní, se to vyjádření miluji tě vyskytuje pouze dvakrát. Y entonces existe una gran duda porque en realidad se ocupa 8 veces la palabra amor. A pouze 8krát se tam vyskytuje slovo láska. Pero se ocupa en frases como por amor de mi nombre o por amor de ti. Ale často se tam používají fráze jako například pro lásku k tvému jménu. Pero comúnmente los hombres de Dios no acostumbraban decirle te amo a Dios. Ale běžně neříkali boží lidé nebo autoři těch biblických písní miluji tě Bože. Significa eso de que los hombres de Dios no amaban a Dios? Znamená to, že by boží mužové nemilovali Boha? En realidad, David escribió el Salmo 18 y comienza diciendo, oh, te amo, Señor. Ale když si čtete třeba žalm 18, tak víte, že David tam napsal, miluji tě vroucně, Hospodine, moje sílo. Pero la expresión de sus sentimientos no es el centro del Salmo. Ale vyjádření jeho pocitu, to není centrálním bodem toho žalmu. Solamente se dice una sola vez. Protože se to tam říká pouze jedno. Y el salmo luego dice que Dios echa humo por sus narices y fuego por su boca. A ten žalm pokračuje, že z Hospodinova chřípí vychází kouř a plameny. Es muy común en la Biblia esta clase de expresiones. V Biblii je tento způsob vyjádření celkem běžný. Se habla de un Dios que no es sentimental ni romántico. Hovoří se tam o Bohu, který není nějaký sentimentální romantický Bůh. No es en absoluto como la relación de Romeo y Julieta. Už vůbec to není nic takového jako románek Romeo a Julie. Para David y para los hombres de Dios, Dios era demasiado alto como para decirle te amo. Pro Davida a ostatní autory Bible, biblických písní, Bůh byl daleko, daleko vyšší, než aby mu mohli říct, já tě miluju. El amor hacia Dios no se expresaba en palabras, sino en hechos. A láska k Bohu se nevyjadřuje slovy, ale vyjadřuje se skutky, věrností. Por esa razón, los antiguos engrandecían a Dios, lo hacían grande y majestuoso. Proto také ty starodávní tvůrci písní Boha vyvyšovali a představovali ho jako někoho velkolepého, velkého, obdivuhodného. Entonces, de esa manera, podemos encontrar a un David que hablaba al Señor con amor. Takže ano, najdeme tam Davida, který hovoří k Pánu Bohu s láskou.
Pero no usaba el lenguaje romántico que utilizamos el día de hoy en la música. Ale nepoužívá romantickou řeč a vyjádření, jako používáme dnes v hudbě. No le estaban cantando canciones a Romeo, le cantaban a Dios. On nespíval písničky Romeovi, ale zpíval je Bohu. Dios es grande, Dios es magnífico, Dios es inmenso, es el rey del universo. Bůh je velký, je nekonečný, je to velkolepý vládce vesmíru. Tenían temor de Dios al mismo tiempo que amor. Víte, oni měli vůči Pánu Bohu určitou bázeň, úctu, respekt a samozřejmě také lásku. Yo tenía una abuela que a quien yo amaba muchísimo. Měl jsem babičku, kterou jsem velmi miloval. Y cuando ella se enojaba, daba miedo. A když ona se naštvala, tak jsem měl vážně strach. Por tanto, yo la amaba con todo mi corazón, pero no quería hacerla enojar. Já jsem ji miloval celým srdcem, ale nechtěl jsem, aby se naštvala. Por tanto, muchas veces el romanticismo en la música no exalta a Dios en su grandeza. A když se podíváme na ten romantický obsah té hudby dnes, tak tam není vyvyšován Bůh v jeho svatosti, v jeho velikosti, nekonečnosti. Lo que hace es rebajar a Dios a nuestro nivel y colocarlo como mi novio o mi esposo. Takže co dělá ta moderní hudba, je, že snižuje Boha na naši úroveň a klade ho na místo v podstatě jako mého partnera. Hay un ejercicio que no es muy agradable, pero les voy a invitar a hacer. Je určitý takový cvik, který, no, nemůžu si se vám zdát zrovna přijatelný, ale zkusíme si ho. Y entonces tomen una canción cristiana que hable de los sentimientos. Vezměte si třeba nějakou píseň, která hovoří o pocitech. Y reemplacen el nombre de Dios por el nombre de su esposa. A zkuste místo toho, tam kde se říká Bože, tak dát jméno svého manžela. Hermano Tim, tiene que dedicarle la canción a la hermana Yannika. Oh, por favor. Tim, máš mi přinést nějakou písničku. Esperolo, 20 años. Čekám na to 20 let. OK. Pero, les prometo que si le colocan el nombre de su esposa, van a enamorar a su esposa. Že prej, když tam dáš jméno své manželky, tak to bude se ti to moc líbit, ta hudba. Sí. Siempre seré fiel a ti, nunca te dejaré. Aha. A stále na tebe myslím, nikdy tě neopustím. Te amo con todo mi corazón. Miluji tě celým svým srdcem. El problema que existe hoy en día es que la música de hoy no expresa grandes doctrinas. Problém dneška je, že ta moderní hudba nevyjadřuje velké doktriny. Más bien es una expresión de los sentimientos. A víceméně je to jenom nějaké pocitové vyjádření zamilování. Cuando vemos las canciones del Nuevo Testamento que Pablo colocaba en sus cartas, když se podíváme na písně, které jsou v Novém zákoně, které Pavel dával do svých dopisů, podemos ver verdaderas confesiones de fe. Tak tam vidíte skutečné vyjádření víry. Gracias por colocar esa presentación. Sí. ¿Puedes leerla? Sí. Například 1. Timoteova 3:16. V pravdě veliké je tajemství zbožnosti. Ten, který se zjevil v těle, byl ospravedlněn v duchu, ukázal se andělům, byl hlásán národům. Ve světě mu uvěřili a byl přijat ve slávě vzhůru. Oh, la diferencia entre el Antiguo Testamento y el Nuevo Testamento es Jesucristo. A ten rozdíl mezi písněmi Starého zákona
a nového zákona, tak tím je Ježíš Kristus. Los antiguos escribían de él como el Mesías, pero los del Nuevo Testamento lo conocieron en persona. V starém zákoně zpívali o Mesiáši a nevěděli ještě, kdo to bude, ale v novém zákoně už tam dávají všude jméno Kristus. Next. Es por eso que todas estas canciones eran confesiones de fe. A tak všechny ty písně biblické jsou vlastně vyznáním víry. ¿Puedes leer la primera cita? Sí. Mluvte k sobě v chvalospěvech, v oslavných zpěvech a v duchovních písních. Svým srdcem zpívejte Pánu a chvalte ho. Vždycky za všechno děkujte ve jménu našeho Pána Ježíše Krista, Bohu a Otci. Efeským 5:19. Cantar canciones cristianas el día de hoy es algo muy fácil. Dneska zpívat křesťanské písně je velice jednoduché. Tal vez en algunos países puede ser molesto cantar en la plaza o el parque. Některých zemích to může vyvolávat trošku nevoli, když budete zpívat na náměstí nebo v parku. Pero cualquiera de nosotros puede cantar y eso es algo libre, cualquiera puede hacerlo. Ale víte, každý z nás můžeme svobodně zpívat. Pero es interesante que cuando Pablo escribe estos cantos, estaban bajo el emperador Nerón. Ale to, co je zajímavé, že když Pavel píše tyto písně, tak to bylo v období, kdy byli ohroženi Neronem. Ahora hay algo muy curioso porque los cristianos primitivos eran considerados ateos. A to je zajímavé, že oni považovali ty první křesťany za ateisty. Y eran considerados ateos porque negaban a todos los dioses falsos y solamente adoraban a Cristo. A víte proč? Protože oni odmítali všechny ty falešné bohy, tím pádem byli ateisté. Oni měli jenom jednoho boha. Por esa razón Nerón se enfadó tanto que mandó a matar a todos los cristianos. A proto se Nerón tak nazlobil na křesťany, že se rozhodl je všechny zabíjet. Por tanto lo tomaban aún al cristiano que tomaban, lo sacaban de su casa y su casa la vendían. A proto bral domy křesťanům, zabíjeli a prodávali jejich domy. Sus hijos y su esposa probablemente terminarían siendo esclavos. A jeho synové a pravděpodobně i jeho žena skončili jako otroci. Y el cristiano que no negara a Cristo moriría de tremendas torturas. A křesťané v jeho období zemřeli pod strašným utrpením. Nerón envolvía en un material inflamable a los cristianos y les prendía fuego en su jardín. A Nerón se také pokusil zapálit kolem těch zahrad a domů velký oheň. También se menciona que eran envueltos en pieles de animales y entregados a los perros y a los lobos para que los comieran. A promiňte, to udělal, že zapálil Řím a řekl, že to udělali křesťané, ale o čem ještě hovořil, bylo, že obalil ty křesťany do koží zvířat a nechal ty zvířata, aby je sežrali, anebo polil křesťany smůlou a zapálil je, aby hořeli. Yo pienso, ¿qué dirían ellos si vivieran en nuestros días, si vieran lo fácil que es ser cristiano hoy? A přemýšleli jste o tom, co bychom dělali, kdybychom byli křesťané v tehdejším čase? A jak bychom reagovali? Není to jednoduché být dneska křesťanem? Algunos dicen, tan solo creen en el Señor Jesús y serás salvo. Někteří říkají, stačí ti věřit v Ježíše a budeš spasen. Y otros dicen, si confiesas el nombre de Jesús, serás salvo. A jiní říkají, stačí vyznat Ježíše a budeš spasen. Oh, cuando Pablo hizo esa afirmación, había persecución. Víte, když Pavel udělal toto vyznání, tak to bylo velké pronásledování. Y confesar el nombre de Jesús te podía costar la vida.
y también la pérdida de todo lo que tienes. A když ses přiznal ke jménu Ježíše, tak tě to mohlo stát život a ztratil si všechno, co jsi měl. Por eso Pablo dice, confesar el nombre de Jesús es la mayor prueba de lealtad. A proto je, Pavel tam říká, že vyznat jméno Ježíše Krista, to je ta největší věrnost, největší odvaha. Confesar el nombre de Jesús en esos días era como los jóvenes que no se arrodillaron a la estatua de Nabucodonosor. A bylo to něco podobného, jako když ti tři mládíci řekli králi, my nebudeme si to dvakrát rozmýšlet, my se nepokloníme před svou sochou Nabukadnezara. Pero hoy día, ¿qué significa confesar el nombre de Jesús? No es nada. Ale dnes, vyznat jméno Ježíše, to není nic složitého. Pienso que como dice la palabra, hasta los demonios creen y tiemblan. Víte, tak jak říká Jakub, ty démoni také věří, ale přesou se. Pero los cristianos primitivos estaban orgullosos de Jesús, lo amaban. Ale první křesťané, ti byli hrdí na Ježíše a oni ho milovali. Aún en sus canciones colocaban orgullosos el nombre de Jesús. A právě proto do svých písní s hrdostí vkládali jméno Ježíše Krista. ¿Qué canciones de hoy son valientes para decir la verdad? Které písně dnes mají takovou hloubku, které zjevují pravdu, za kterou je člověk ochotný zemřít? ¿Qué canciones de hoy son capaces de decir verdades que nos puedan costar la vida? Které písně dnes říkají pravdu, která vás může stát brzy to, že ztratíte život? Ahora todo es amor, emociones y sentimiento. Dnes máme všechno jenom o lásce, o prožitcích a zamilování. Ahora todo es corazones. Všechno je to otázka srdce. Pero en la Biblia era una cosa de vida o muerte. Ale v Bibli vidíme, že je to otázka života a smrti. Por eso me llama tanto la atención de que no hay temas bíblicos en la música contemporánea. Proto mě tak trápí to, že nejsou biblická témata, která by byly v moderní hudbě zpracovány. No son comunes las historias de profecía de Daniel. Není to běžné, aby ty příběhy z knihy Daniel anebo proroctví z knihy Daniel. Nadie habla de la gran ramera. Byli v písni. A už vůbec nikdo nespívá o té velké nevěstce. Ningún tema que sea controvertido o complicado hoy día se usa en la música. Všimli jste si, že v dnešní hudbě není žádné kontroverzní téma? Incluso cuando miramos en la música cristiana, el santuario ha desaparecido. A když budete přemýšlet o tématech moderní hudby, tak vidíte, že téma svatyně úplně zmizelo. Es una verdad en la cual nosotros creemos. Přitom je to základní pravda, na které my máme vybudovanou církev, které my věříme. Pero al parecer la música se ha olvidado de esto. Ale je zjevné, že z hudby se toto téma úplně vypařilo. ¿Y qué decir de la salud y del plan pro salud? A co například témata o zdraví? Už jste slyšeli píseň o zdraví? Son muy pocas realmente las alabanzas que hablan de esto. Je velice málo takových písní, které by chválili Boha a děkovali mu za dar zdraví. Sin hacer burla de nadie, se han dedicado a hacer canciones de amor para Dios. Já nechci se nikomu vysmívat ani nikoho snižovat, ale stále se dělají písně o lásce k Pánu Bohu, ale ne o jeho pravdě. David en sus salmos escribe cosas que yo no me atrevería ni a decir. David ve svých žalmech píše věci, které no, yo no atrevería que first in English.
I not attempt to say. Aha. A David píše ve svých žalmech takové věci, které já se i bojím vyslovit. El Salmo 89 dice que somos dioses. V Žalmu 89 je například napsáno, že jsme bohové. Eso es algo que me cuesta comprender. To je něco, co je pro mě těžké pochopit. Hay una riqueza tan profunda en los salmos que aún no se descifra. Je takové bohatství v žalmech, že je to nespočítatelné. Pero la música de hoy parece olvidar todos estos mensajes. Ale hudba dnes zdá se, jakoby zapomněla na všechny tyto poselství. Es por eso que necesitamos seleccionar lo que escuchamos. A právě proto musíme vybírat to, co posloucháme. Ahora bien, cuando comenzamos este sermón, hablamos de el himnario. Když jsme začínali tuto přednášku, tak jsme hovořili o našich zpěvnicích, hymnálech. Y en las batallas que existen en las iglesias, si vamos a usar esos cantos o no. A v těch bojích, které máme v naší církvi, uvažujeme o tom, jestli používat ty staré písně nebo ty moderní. Y lo difícil del asunto es que la música del himnario tiene muchas es muy parecido o muy similar a la música de los salmos. A tak můžeme říci, že ta hudba dneška se jakoby podobá té hudbě žalmů. La mayoría de nuestros himnos fueron creados por teólogos que colocaban doctrina en su música. Aha, promiňte, že ta hudba těch hymnálů se právě podobá hudbě žalmů, protože ji zkomponovali teologové, kteří chtěli ty pravdy, biblické pravdy zhudebnit. Querida Janica, ¿puedes leer esta presentación y la siguiente, por favor? Aha, jo. Takže když porovnáme současnou hudbu a žalmy, tak tady například vidíme, že povzbuzuje lidi k momentálním emocionálním prožitkům, ta současná hudba. Pocitům k pláči, k smíchu, k euforii, k vzrušení až k hysterii. Je to základní nástroj ve stylu charismatického uctívání. Jeví se jako opravdové osobní prožitky a svědectví, povzbuzují k přemýšlení, a to je ta hudba moderní křesťanská. Když to ta opravdu biblická, ty žalmy, ty naopak povzbuzují k přemýšlení a zkoumání. Vedou lidi k úctě, k Bohu a ke studiu jeho slova. Mají vzdělávací a doktrinální orientaci a jsou to skutečná kázání. Aha, next, ok. A potom, co se týká té moderní hudby, tak využívá subjektivní emoce, máte tam vyjádření jako miluji tě, toužím po tobě, nikdy tě neopustím, vždycky budeš se mnou, navždy budu tvůj, navždy tě budu milovat, ty jsi moje všechno, cítím se s tobou dobře, tvá láska ke mně a tak dále, nikdy tě nepřestanu milovat. Takže to jsou témata současných křesťanských písní. A témata žalmu, ty byla naopak teocentrická, odrážela Boží majestát. Sentimentální projevy tam byly pouze jako obdiv Pánu Bohu a nebyly nějak příliš hojné. A bezkonkurenční rozmanitost témat prostě měly výukový záměr. Muy bien. La música de hoy ha cambiado mucho. A moderní hudba dnes se opravdu hodně změnila od témat žalmu. Y como yo les decía en un inicio, lo que hay que hacer es escoger lo bueno. A tak, jak jsem vám říkal na začátku, potřebujeme si zvolit to dobré, co nás bude budovat. No todo lo viejo es bueno y no todo lo nuevo es malo. Ne všechno staré bude zákonitě dobré a ne všechno moderní bude zákonitě špatné. Hay que pedirle a Dios que nos dé la sabiduría. A potřebujeme prosit Boha, aby nám dal moudrost při volbě naší hudby. Las nuevas modas son muy perjudiciales.
Protože moderní hudba je příliš rytmická. Incluso todo esto tiene que ver con la industria musical. A vlastně to všechno má co dočinění s hudebním průmyslem. En el día de hoy existen sellos musicales del mundo que producen música cristiana. V dnešní době je řada společností, které produkují křesťanskou hudbu. Y por esa razón la música cristiana es premiada en los premios del mundo. A tak křesťanská hudba je také dost preferovaná ve světě. Los Grammy, los Billboard son premiaciones del mundo. Ať už je to Grammy, anebo ta druhá firma, a to jsou skutečně ty špičky v hudebním průmyslu. Pero ¿y por qué el mundo premia la música cristiana? Proč svět upřednostňuje nebo dává zelenou křesťanské hudbě dnes? Takže důvodem, proč je současná křesťanská hudba populární? Las grandes empresas de música tienen las ramas cristianas de la música que hoy existe. Ty velké firmy, hudební firmy, mají svá odvětví, která jsou zaměřena na křesťanskou hudbu. A estas empresas no le interesa si la letra habla cosas cristianas o no. Lo que le interesa es que venda la música. Aha, takže pro ně není důležité, jestli to má křesťanská slova nebo ne. Pro ně je důležité, aby tu hudbu prodali. Eso dio origen a la música ambigua. A to dali, to dalo za vznik hudbě, která je ambiguální. O también música genérica. A nebo taky generické hudbě. Esto es música que es cristiana, pero no menciona a Dios. To je sice křesťanská hudba, ale nezmiňuje Boha. Esta música solo tiene un propósito comercial. Ona má pouze záměr, aby byla prodávána. Entonces, en vez de decir, oh, te amo, Dios, dice, te amo. Takže místo, aby řekla, miluji tě, Bože, tak už řekne jenom, miluji tě. En vez de decir, seré fiel a Jesús, dice, seré fiel a ti. A místo toho, aby řekla, toužím po tobě, Ježíši, tak řekne jenom, toužím po tobě. Desaparecieron a Dios de la música. A teď už dokonce z té hudby zmizel i ten Bůh. ¿Por qué razón? Proč? Porque si tú no mencionas a Dios, puedes colocar allí a cualquier Dios. Protože když tam nebudete zmiňovat toho pravého Boha, tak tam můžete dát jakéhokoliv Boha. Y entonces el musulmán puede colocar a Alá. Y entonces el budista puede colocar a Buda. A tak tam může muslim dát Aláha, a nebo budista tam může dát Budu. Y entonces los hindúes en ese lugar pueden colocar a Krishna. O si tú quieres cantar a tu esposa, colocas el nombre de tu esposa. No, a nebo a hinduista si tam může dát Krishnu, a když ty chceš, tak to můžeš použít i pro svou manželku, dáš tam pouze její jméno. Ese tipo de música sirve para comunicar emociones a una persona desconocida. Tento typ hudby slouží k tomu, aby komunikovala pocity vůči někomu, koho neznáš. Tengo testimonios personales de cantantes cristianos que le ofrecieron entrar a ese mundo, pero tenían que renunciar a nombrar a Dios en sus canciones. Mám několik přátel křesťanských, kteří vytvářejí křesťanskou hudbu, a když se měli dostat do světa popu a vůbec těch hudebního průmyslu, tak jim řekli, můžete zpívat vaše slova, křesťanskou hudbu můžete klidně zpívat, pouze tam nesmí být zmíněno to slovo Bůh. Hace un tiempo atrás yo también tuve esa opción. A já jsem také obdržel podobnou nabídku.
Pero ¿cómo podría negar el nombre de Jesús? Ale jak bych mohl zapřít jméno Ježíše? Música para Jesús, sin Jesús, es ridículo. Hudba pro Ježíše, bez Ježíše, to je směšné. Es por eso, mis queridos hermanos, que debemos ser cuidadosos. A proto si musíme dávat pozor. La música cristiana comercial produce música que no hable de nada incómodo. A protože ta moderní křesťanská prodávaná hudba v podstatě nehovoří o nikom. Las canciones no mencionan el pecado, tampoco mencionan la santidad. V těch písních se vůbec nehovoří o překonání hříchu. Vůbec se tam nehovoří o svatosti. Para buscar alguna canción que diga que debemos luchar contra el pecado, en realidad nos va a costar mucho. No a pokud byste chtěli použít to, že boj proti hříchu je velkým bojem, tak o tom se vůbec v písních nespívá. Por eso mi llamado es para ti, para que tú escojas bien la música que escuchas. A právě k tomu vás chci pozvat, abyste dobře si zvolili nejenom melodii, rytmus, ale také i slova hudby, kterou posloucháte. En una iglesia me tocó oír una canción que decía que el esposo perdió a su esposa y desde el cielo ella le hablaba. V jedné písni a v jednom sboru, kde jsem byl, jsem slyšel píseň, že manžel ztratil svoji ženu, ale ona k němu hovořila z nebe. Zemřela mu. A... Eso dentro de una nuestra, es dentro de una de nuestras iglesias. A to bylo z naší církve. Nadie se dio cuenta del mensaje de la canción porque todos solo escucharon la música y la encontraron muy bella. A nikdo si nevšiml slov té hudby. Všichni říkali, ta píseň byla nádherná. Pero yo tuve que acercarme a la cantante después y decirle, querida, los muertos nada saben. Ale já jsem musel potom jít za tou zpěvačkou, musel jsem jí říct, drahá, ale víš, Bible je napsáno, že mrtví nevědí zhola nic a nemají podílu na ničem, co se na zemi děje. En una iglesia del norte de Chile hubo una hermana que cantó el Ave María en la iglesia adventista. V jedné církvi na severu Chile jsem zase slyšel, jak tam zpívají píseň na oslavu Panny Marie. Y creo que María fue una gran mujer de Dios, pero no era una diosa. A já věřím, že Marie byla úžasnou boží ženou, ale nevěřím, že byla bohyní. Por eso cuando tú escuches una canción, procura que sea bella, pero también que tenga un mensaje verdadero. Takže i vaše hudba musí být samozřejmě krásná, ale zároveň musí mít i správné poselství. También mi llamado esta tarde es para ti, amigo de los jóvenes. A chci také pozvat vás, mladí lidé, moji přátelé. Enséñale a los jóvenes que se puede escoger música moderna, pero que sea correcta. Je v pořádku, když si zvolíte moderní hudbu, ale zvolte si takovou, která splňuje biblická kritéria a také i kritéria pravdy. Mi llamado es para ti también, líder de iglesia. Escoge la música que usas. A také chci oslovit vás, vedoucí církve. I vy máte zodpovědnost k tomu, abyste zvolili takovou hudbu, která bude správně reprezentovat Boha. Utiliza cantos modernos que sean buenos y coloca también himnos antiguos. Používejte čistou moderní hudbu, ale také i nezapomeňte na ty krásné posvátné hymnály. Así tendremos una buena mezcla de una teología fuerte y saludable. A tak dostaneme úžasnou teologii, která bude mít zdravé kořeny a nádherný projev hudební. Mi último llamado es para ti, tú que compones música. A chci také hovořit k vám, kteří hudbu vytváříte.
Haz música que no solo hable de ti, sino música que hable de la Biblia. Snaž se vytvořit hudbu, která nejen hovoří o tobě, o tvých prožitcích, ale která hovoří o tom, co nám předává Bůh v Bibli. Lleva a la gente a meditar en la palabra de Dios. Veď lidi k tomu, aby přemýšleli nad hloubkou Božího slova. Crea tu canción como si fuera un sermón. Vytváří tvou píseň tak, jako by to bylo kázání. Para mi amigo su púlpito era el bus, pero para ti puede ser la música. Pro mého kamaráda kazatelnou bylo jeho pracoviště, tedy autobus, a pro tebe to může být tvoje hudební tvorba. Que el Señor te bendiga mucho. Ať vám Pán Bůh bohatě žehná. Muchas gracias por toda la paciencia. Ningún problema, gracias a ti. Yo me siento avergonzado. No es tu, no es tu culpa, ¿por qué? Ningún problema, tenemos la técnica, ¿sí? Así que vamos a orar y después, si tienes poder, podemos tener algunas cuestiones, si quieres, no sé. Oh, no. Eres muy caliente, sí. Ok, entiendo. Así que puedes orar con nosotras. Ok. Querido Dios, gracias por darnos la música. Drahý Bože, chceme ti poděkovat za to, že jsi nám dal hudbu. Y gracias por dejarnos hermosos ejemplos en la Biblia. Děkujeme ti za to, že jsi nám daroval nádherné příklady v Biblii. Queremos usar la música con inteligencia y sabiduría. Chceme použít hudbu s moudrostí. Y aprovechar la música para predicar al mundo que este mundo ya está por acabarse. A toužíme, Pane, použít naši hudbu tak, aby svět byl jí osloven, protože víme, že už se blíží jeho konec. Por medio de la música queremos enseñar al mundo que hay salvación en tu nombre. Toužíme, Pane, naší hudbou vyučovat svět, že v tvém jménu je spása. Por medio de la música queremos enseñar al mundo que también hay santidad. A také toužíme v našich písních vyjádřit to, že ty jsi svatý a toužíš posvětit každého z nás. Y no queremos hablarle al mundo de un Dios humano, sino de un Dios eterno y grande y poderoso. Nechceme hovořit světu o Bohu, který je jako my lidé, na naší úrovni. Toužíme vyvyšovat Boha, který nás přesahuje a je mocný. Por esa razón oramos a ti, el único Dios verdadero, en el nombre de Jesús. Amén. A proto se modlíme k tobě, jedinému pravému Bohu a k tvému synu Ježíši Kristu. Amen. Amen. Gracias por tu tiempo y todo all the effort. Ok, así que, no, ningún problema. Así que, ¿qué con los preguntas mañana? Pues, si son preguntas cortas, podríamos responder un par ahora. Ajá, tenemos dos de mañana, de ayer, si recuerdas. Uno era sobre los sobre los lenguajes y de hechos dos, y otro era sobre vudu, ritmo, pero yo olvido. Es quizás solo uno sobre los lenguajes y la música pentecostal. Ok, ¿puedes explicarle eso a los hermanos? Takže máme teď otázky. A otázka zní, co si myslí o hudbě, která se používá například v církvích, jako jsou letniční církve, a co si myslí o těch projevech, jako jsou charismatické projevy mluvení jazyky. Muy bien. Cuando vamos a hablar de lenguas, tenemos que entender que es un don del Espíritu Santo. Pokud hovoříme o jazycích, tak je třeba porozumět, že oni jsou darem Ducha Svatého. Por esa razón es importante comprender que los dones del Espíritu Santo son útiles. A je třeba pochopit, že jsou užitečné pro nás.
Según Pablo, son dones que debemos administrar por amor de la iglesia. Podle Pavla jsou to dary, které máme používat pro růst církve. Por tanto, cada uno de los dones sirve para construir la iglesia de Dios. A proto každý z těch darů slouží k tomu, aby lidé rostli v poznání Ježíše. Por esa razón, cuando leemos en Hechos capítulo 2, podemos ver el don de lenguas. A ten pravý dar jazyku můžeme o něm si přečíst ve Skutcích v 2. kapitole. Y podemos comprender claramente para qué servía. A tam můžeme velice jasně porozumět, k čemu tento dar sloužil. En esos años en Jerusalén había gente que venía de muchos países. A v té době přicházeli do Jeruzaléma lidé z mnoha zemí. Y el mensaje de Dios debía llegar a todas esas personas. A Boží poselství se muselo dostat ke všem těmto lidem. Pero ¿cómo podemos cruzar las barreras del lenguaje? Ale jak bychom mohli překonat ty bariéry jazyku? Si la hermana Janika no estuviera, tendría que comunicarme por señas. Kdyby Janinka nedostala dar jazyku, tak byste je taky nerozuměli. Y probablemente ustedes no me entenderían. Asi byste nevěděli, co vám říkám. Por tanto, a Dios le plació dar a los apóstoles el don de lenguas. A proto Bůh se rozhodl, že dá apoštolům dar jazyku. La palabra lenguas en español significa lenguaje, idiomas. A právě to slovo jazyky znamená srozumitelné jazyky. Por tanto, los apóstoles predicaron en sirio a los sirios. A proto apoštolové kázali v sírštině Syřanům. Y a los persas les hablaron en persa. A k Peršanům hovořili v perštině. Y a los griegos les hablaron en griego. A řeku v řečtině. Le prometo que Pedro no sabía hablar ese lenguaje. Já vám musím říci, že určitě Petr neznal cizí jazyky. Con los años Pedro aprendió griego y escribió dos cartas. A samozřejmě později se Petr učí řečtinu a napíše dva dopisy. Pero esas cartas en el original tienen errores ortográficos. Ale ty jeho dopisy v originále mají gramatické chyby. Y eso reafirma mi fe, porque Pedro era un pescador. A to prostě jenom posiluje moji víru, protože vidím, že Petr byl obyčejný rybář. Por esa razón no me extraña que Pablo sí hablaba en otros idiomas. A proto to pro mě není tak obtížné pochopit, že Pavel hovořil v jiných jazycích. Porque Pablo se asistió a la Universidad de Tarso. Protože Pavel byl asistentem na univerzitě v Tarsu. Pero Pedro era un pescador. Ale Petr to byl rybář. Ahora bien, la palabra de Dios dice que en Pentecostés Pedro habló idiomas perfectamente. Ale to, co píše Skutky 2. kapitola, tak tam je napsáno, že Petr hovořil o letnicích dokonalým cizím jazykem. Es como si yo de pronto comenzara a hablar en checo. To by bylo, jako kdybych já teďka k vám okamžitě začal mluvit v češtině. Důvěřivých, otevřit srdce, když jste máte tolikrát. Wow, super! Takže jste mu rozuměli, že se máte tolikrát, ale nevím, co otevřít. Super. Un milagro. Yeah, zázrak. Pero en el caso de Pedro, él aprendió a hablar idiomas sin haberlos aprendido. Ale v případě Petra, on najednou uměl mluvit tím cizím jazykem, aniž by se to učil. La finalidad del don era que las naciones pudieran escuchar el mensaje. Záměrem tohoto daru bylo, aby se všechny ostatní národy dověděli poselství o Ježíši.
El problema era que Pablo se encontró con una confusión en la iglesia de Corinto. Problém byl, že Pavel narazil na určitý zmatek, který vyvstal v zboru v Korintu. En esta iglesia tenían un problema con el don de lenguas. Tam měli s tím darem jazyku trošku problém. Creían en el don de lenguas, pero no pensaban que era el don de hablar idiomas. Oni věřili v dar jazyku, ale nevěřili, že to je dar srozumitelných jazyků. Ellos pensaban que tenían un lenguaje especial para hablar con Dios. Oni věřili, že je to určitý dar jazyka, kterým hovoří s Bohem. Realmente existe un lenguaje que uno puede utilizar para hablar con Dios? Myslíte si, že skutečně existuje jazyk, kterým můžeme hovořit s Bohem? ¿En qué idioma Dios le habló a Pedro, que era hablaba en arameo, o en qué idioma le habló a Cornelio, que hablaba en latín? Kterým jazykem hovořil Bůh k Petrovi, který mluvil v aramejštině, a kterým ke Corneliovi, který hovořil v latině? ¿En qué idioma le habló el ángel a Nabucodonosor, que hablaba en acadio? A kterým jazykem hovořil anděl k Nabucodonosorovi? Pues a todos le habló en un lenguaje en que pudieran entender. Samozřejmě, že vždycky Bůh hovořil k tomu člověku jazykem, kterému ten člověk měl rozumět. Pero en Corinto pasaba todo lo contrario. Ale v Korintu se dělalo úplně všechno opačně. Porque cuando la gente llegaba a Corinto, nadie entendía nada de lo que decían. Protože když lidé došli do Korintu a sledovali jejich bohoslužbu, tak nikdo nerozuměl, co se tam říká. Allá en la que ahora es Turquía existía una ciudad llamada Delfos. A v Turecku až dodnes existuje město, které se jmenuje Delfi. Y en Delfos habían brujas de Dios. A tam jsou takové jakoby čarodějnice. Cuando una persona tenía un problema, iba a las brujas para preguntarle a Dios. A když měl někdo nějaké problémy, tak šel za tou, nebo vědmi bychom mohli říct, tak šel za tou vědmou a ptal se, co říká Bůh. Entonces la persona hablaba con una de estas mujeres y ella hablaba, intercedía y hablaba con Dios en otra lengua. A ten člověk řekl té vědmě, co má za problémy, a ta vědma potom šla a mluvila s Bohem právě tady tímto nesrozumitelným jazykem. Nadie podía entender ese lenguaje porque solamente Dios lo entendía. Nikdo neměl rozumět tomuto jazyku, protože jediný, kdo tomu rozuměl, byl Bůh. Y cuando Dios le respondía a la bruja, entonces ella traducía a la lengua de la persona. A když údajně tedy ten Bůh odpověděl té vědmě, tak ona to přetlumočila tomu člověku. Cuando la iglesia primitiva empezó en Corinto, muchos hermanos estaban confundidos. Když vznikla prvokřesťanská církev v Korintu, mnoho bratří a sester bylo díky tomuto fenoménu zmatení. Y dentro de la iglesia adoptaron muchas prácticas extrañas. A také uvnitř té církvi se některé tyto divné praktiky adoptovaly. Saben, en algunas partes de el África, en Nigeria, hay iglesias adventistas que tienen un problema similar. A jsou některé části naší církve, například v Nigérii, v Africe, kde i členové naší církve mají podobný problém. En mi canal de YouTube tengo el testimonio de un misionero que entró en una iglesia que tenía todas las ventanas cerradas. A můžete si na YouTube najít příběh jednoho misionáře, který měl všechny okna otevřené. Y con todas las ventanas tapadas para que no entre la luz,
los hermanos corrían en círculo en una fogata dentro de la iglesia. Aha, promiňte, zavřené. Měl všechny ty okna, tak aby tam nepřišlo žádné světlo. A vevnitř té církvi tam nějak běhali do kolečka. Los hermanos de esas latitudes han mezclado el cristianismo con el vudú. A tito bratři začali míchat křesťanství s vudu kultem. Lo mismo sucedió en Corinto. Los hermanos cristianos mezclaron el cristianismo con la enseñanza de las brujas de Delfos. A to stejné se stalo i v Korintu, kdy bratři a sestry začali míchat křesťanství spolu s učením těch věden a praktiky. Por esa razón Pablo con mucha paciencia en Primera de Corintios 14 les fue explicando. Proto Pavel s velkou trpělivostí se snaží korinské církvi vysvětlit, jaký je ten pravý dar jazyku. Con mucha amabilidad en el versículo 2 parecía que él estaba de acuerdo con esa práctica. A víte, Pavel byl velice jemný, když s nimi o tom hovořil, aby je neodradil. Y por esa razón él decía, pueden leer el verso 2 y el verso 4. A proto budeme číst v tom druhém verši, kde hovoří, neboť kdo mluví jazykem, nemluví k lidem, nýbrž k Bohu. Nikdo mu nerozumí, duchem mluví tajemství. A kdo však prorokuje, mluví k lidem budování, povzbuzení a utěše. Kdo mluví jazykem, buduje sám sebe, ale kdo prorokuje, buduje církev. Se dan cuenta de la similitud de lo que Pablo dice con lo que ocurría en Delfos. Všimáte si, že je to velice podobné toho, to, o čem hovoří Pavel, s tím, co se dělo v Delfách? Pero sin embargo, desde el versículo 5 en adelante, él empieza a echar por tierra el falso don de lenguas. Ale přesto všechno, jak laskavě je oslovuje a snaží se tolerovat jejich postoje, tak v tom pátém verši začíná ten dar v uvozovkách, falešný dar jazyku, a jakoby snaží se ho vymluvit a říct si, že to není ten pravý dar. Puedes leer versículo 9 al 11? Aha, i no 5? 5, no. No, 9 al 11. Ok, takže 9. a 11. verš si přečteme. Tak i vy, jestliže jazykem nevydáte jasné slovo, jak se pozná, co bylo řečeno? Neboť budete mluvit do větru. A 11. Jestliže neznám význam jazyka, budu cizincem pro toho, kdo mluví, a ten, kdo mluví, bude cizincem pro mne. Ok, entonces tenemos de que Pablo ahora nos dice algo extraño. Tak Pavel tady říká něco divného. Porque en los primeros versículos dice que hay una lengua rara con la que uno habla con Dios, pero ahora habla de idiomas. A na začátku říká, že je jakýsi jazyk, kterým se hovoří s Bohem, ale teď tedy mluví už o jazycích. En el verso 10 dice que todos los idiomas conocidos tienen un significado. A ve verši 10. říká, že vždyť na světě je tolik druhů jazyků a žádný není bez významu. En muchos casos, cuando las personas dicen hablar en lenguas, no hablan claramente un lenguaje. Jenomže v případě, kdy lidé mluví právě tady tímto cizím jazykem, tak ten jazyk nemá význam, prostě není mu rozumný. En muchos casos ellos dicen, yo creo que Dios me dijo, o yo siento que Dios me dijo. A taky často říkají lidé, já věřím, že Bůh mi řekl. Pero no son capaces de decir con exactitud qué es lo que le han dicho. A nebo já to cítím, co mi Bůh řekl, ale nejsou schopni to říct s naprostou jistotou, toto praví Hospodin. Ahora bien, Pablo vuelve a pelear
con la gente y en el verso 14 dice así. A tak v 15. verši se snaží Pavel znovu bojovat s tím jejich postojem k jazykům a říká toto. Co tedy? Budu se modlit duchem, ale budu se modlit i myslí. Budu zpívat chvály duchem, ale budu zpívat chvály i myslí. Con mi esposa visitamos una iglesia indígena hace 4 años. S mojí manželkou jsme navštívili jednu takovou církev, která je z trošku těch primitivních kmenů. En esa iglesia hablaban el idioma Aymara. A tam se hovořilo jazykem Aymara. Y estuvimos una hora y media en el sermón. A byli jsme tam hodinu a půl na kázání. Pero no entendíamos nada. Ale nerozuměli jsme vůbec nic. Veíamos a la gente a nuestro alrededor que se reía. A viděli jsme lidi kolem nás, jak se smějí. Y de repente decían amén muy fuerte. A potom zase začali říkat amén, no to byla síla. A veces nosotros cuando decían amén, también decíamos amén. A když oni řekli amén, tak my jsme řekli taky amén. ¿Y qué tal si el pastor estaba diciendo alguna herejía? No jo, ale co když ten pastor řekl nějakou herezi? Hace mucho tiempo yo amaba mucho la música judía. Já jsem před několika lety moc miloval hebrejskou hudbu. Y en una canción en particular me gustó. A zvlášť jedna písem se mi tam moc líbila. Durante años pensé que le cantaba a Dios hasta que vi la traducción. A tak jsem ji zpíval Pánu Bohu dost dlouho, až jsem nakonec viděl překlad té písně. La canción era de una mujer que le decía al hombre, ya no te quiero. A v té písni to byla píseň ženy, která zpívala svému manželu, příteli, už tě nechci. Pero mis amigos pensaban que era una canción religiosa. Ale moji přátelé si mysleli, že zpívám náboženskou píseň. Qué terrible es no poder conocer el significado de las palabras. Jak je strašné, když nemůžete rozumět významu těch slov. Vamos a leer verso 22, 23 y 25, del 22 al 25. Budeme číst od 22. až do 25. verše. V zákoně je napsáno, jinými jazyky a ty cizinců budu mluvit k tomuto lidu, ale ani tak mě nebudou poslouchat, praví Pán. Jazyky nejsou tedy znamením pro věřící, nýbrž pro nevěřící. Proroctví však není pro nevěřící, nýbrž pro věřící. Když by se tedy sešel celý sbor a všichni by mluvili jazyky a vešli by prostí lidé nebo nevěřící, což pak neřeknou, že blázníte? Ale když budou všichni prorokovat a vejde někdo nevěřící nebo neznalý, bude ode všech usvědčen a ode všech souzen. Budu tedy odhalovat skryté věci jeho srdce, budou se odhalovat skryté věci jeho srdce a tak padne na tvář, pokloní se Bohu a vyzná, v skutku mezi vámi je Bůh. Escuchen muy bien, querida iglesia, este consejo. Dobře, se podívejte na tuto radu, kterou dává Pavel této církvi. ¿De qué le serviría que yo le predicara hoy si no estuviera la hermana Janica? Jo, asi byste nerozuměli, kdyby vám to Janinka nepřeložila. Aparte de que la conexión es malísima, no entendería en una palabra. Nejenom to, že bychom měli problémy s připojením, ale také, abyste mi nerozuměli žádné slovo. Y si ustedes invitaran a una persona que tiene necesidad de Dios a escuchar mi sermón. A kdybyste pozvali někoho, kdo by měl potřebu poznat Pána Boha a slyšel by moji přednášku. Y yo les canto y les predico, pero sin traducción. ¿De qué sirve? A kdybych já mu zpíval a měl pro něj kázání, ale nebylo by překladu, k čemu by to posloužilo? Por esa razón Pablo dice, si alguien entra en tu iglesia y uno está hablando en alemán y el otro está hablando en inglés y el otro en suizo, no le va a servir.
Proto Pavel říká, když někdo přijde k vám do sboru a jeden mluví čínsky, německy, švýcarsky, čemu to pomůže, když tomu nerozumí? Es más, va a mirar todo el escándalo y va a decir, ustedes están locos. Naopak si řekne, to je nějaký skandál tady, vy jste se všichni zbláznili. Más, presten mucha atención a lo que dice la palabra, porque es una promesa. Dávejte dobrý pozor na to, co je tady napsáno, to je totiž zaslíbení. Porque si tú hablas por el poder de Dios, la promesa dice que el incrédulo se va a convertir y va a adorar a Dios. Protože pokud budeš hovořit a budeš prorokovat v moci Boží, tak ten nevěřící přijde, padne na tvář, obrátí se, pokloní se Bohu a přijme ho a řekne, Bůh je mezi vámi. Que Dios permita que eso suceda en su iglesia. Kéž by Pán Bůh dovolil, aby toto se dělo v jeho církvi. El incrédulo es aquel que no acepta la fe y el inconstante es el que no lee la Biblia. Nevěřící, to je člověk, který nepřijímá víru ani nečte Boží slovo. Yo ruego a Dios que cuando alguien entre en la iglesia de ustedes sufra esta experiencia. Já se moc modlím k tomu, aby ten, kdo přijde k vám mezi vás do sboru, aby prožil tuto zkušenost. Porque la palabra dice que cuando la persona oye un mensaje en su lengua, entonces su conciencia se reaviva. Protože slovo Boží tady říká, že když ten člověk uslyší poselství v jeho jazyku, tak jeho duch se oživí a činí pokání. Y cuando una persona ve a un verdadero adorador, la persona le nace adorar y de rodillas reconoce a Dios. A budou odhaleny jeho skryté a tajné věci, on pochopí, že tady je Bůh. A takový člověk potom, když se setká s těmi pravými ctiteli Boží, zatouží být také jeden z nich. Pojďme leer el verso 19. A přečteme si verš 29. Proroci, ať mluví dva nebo tři, a ostatní ať rozsuzují. Se dan cuenta del cambio rotundo de Pablo. A vidíte tu změnu v Pavlově řeči? Al principio parecía estar de acuerdo con ese extraño don de lenguas. Na začátku to vypadalo, že souhlasí s tím jejich darem jazyku. Pero ahora les dice, prefiero hablar cinco palabras que todo un discurso en esas lenguas. Ale teď říká, já raději dám přednost mluvit jenom pět řečí srozumitelným jazykem, než celé kázání nesrozumitelným. Es mejor un mensaje torpe, pero en cinco palabras que se entienda, que todo un discurso en lenguas. Je lépe mluvit srozumitelně a krátce, než nějaké dlouhé, nesrozumitelné řečnické projevy. Por eso el versículo 33 dice que Dios no es Dios de confusión. Proto ten 33. verš říká, že Bůh není Bohem zmatku. Por eso el versículo 40 dice, hágase todo decentemente y en orden. A proto také 40. verš říká, všechno, ať se děje slušně a spořádaně. ¿Cómo sabemos que una persona ha recibido el Espíritu Santo? Jak můžeme porozumět, že nějaký člověk dostal Ducha Svatého? Porque si antes esa persona era un ladrón, ahora ya no roba. Protože když předtím ten člověk byl zloděj, teď už nekrade. Porque si esa persona acostumbraba a utilizar malas palabras, ahora ya no las habla. Protože když ten člověk dříve používal špinavou řeč, teď už nemluví neslušně. Porque si esa persona era una persona dura, insensible, poco a poco va siendo transformada por el Espíritu Santo.
A pokud ten člověk dříve byl tvrdým, hrubým člověkem, necitlivým, teď se najednou stává laskavým a vnímavým. Vidíme tu změnu, kterou s ním udělalo Boží slovo a Boží duch. Así se manifiesta el Espíritu del Señor. Takto se projevuje pravý dar Ducha Svatého. El Espíritu Santo no necesita ruido ni tampoco demostraciones extrañas. Duch Svatý nepotřebuje hluk a divné projevy. El Espíritu Santo es como el viento que sopla de donde quiere y oye su sonido. Duch Svatý je jako vítr, který vane a tam, kde chce, a tam vidíš, že pracuje. Haciendo en la persona una obra silenciosa, pero muy certera. A pracuje na člověku jemným a tichým způsobem, ale jistě. Por esa razón, le agradezco a Dios por el don de los idiomas. Proto děkuji Pánu Bohu za dar jazyku. Allá en Europa hay muchos que hablan más de un idioma y eso es una bendición. A v Evropě je běžné, že hovoříte více než jedním jazykem, a to je velké požehnání. A veces doy gracias a Dios por hablar un poquito de inglés para comunicarme con Tánica. Sí, gracias también. A je to skvělé, že můžu aspoň trochu mluvit anglicky a můžeme se vždycky dorozumět s Janinkou. Así que si puedes aprender un idioma, adelante, será una gran herramienta en el ministerio. Sí. Takže pokud můžete se naučit nějaký další jazyk, tak se to učte, protože vždycky je to velký požehnaný nástroj v Božím díle. Okay. Eso ya respondimos. Gracias, muchas gracias. Tenemos una pregunta más de nuestros huéspedes de internet. ¿Puedes? ¿Vives? Okay. ¿Ya? Sí. Ok. Debo que leerlo. Ok. Desátky patří jen do konkrétnější církvy. Do konkrétnější církvy. Co si myslí o relaxační hudbě beze slov? Aha. Una pregunta es sobre lo diezmo. Si lo pertenece a Iglesia Grande, o si puedes también contribuir a la misión a una iglesia concreto. Y la segunda cuestión es que tú piensas sobre la música que es para relajación, no sé, y que si es... cuando la música es sin palabras, solo para relajación. Entonces tenemos unas preguntas muy distintas. Sí, sí. Personalmente yo he llegado a la conclusión de que por lo menos en nuestro ministerio nosotros no recibimos diezmos. A co se týká desátku, tak například naše služebnost, my nepřijímáme desátky. Y en realidad hemos tomado siempre la determinación de dirigir a quienes lo quieran dar a la iglesia. A vždycky vedeme lidi, aby dávali desátky do církve. Creemos que hay grandes siervos de Dios que carecen a veces de recursos. A věříme, že Pán Bůh v církvi má věrné služebníky, kteří správně spravují tyto dary. Es por eso que en algunas ocasiones hemos dado dos diezmos, uno para la iglesia y otro diferente para los hermanos. A často dáváme dva desátky. Jeden pro církev a druhý třeba pro bratry, kteří dělají nějakou služebnost a jsou chudí. Hemos conocido a misioneros que trabajan en el Amazonas, en la selva. Známe bratry, kteří pracují třeba ve vězeních nebo na horách v těžkých podmínkách. Y para no desampararlos, entonces nosotros los apoyamos con un poco más del diezmo, damos dos diezmos a veces.
A protože nechceme, aby tito lidé ukončili tu službu, protože nemají nic, tak je podporujeme a proto dáváme 20 církvi a těm chudým misionářům. En alguna ocasión incluso hemos apoyado con conciertos y ventas de música para algunos misioneros. A jsou také případy, kdy se snažíme udělat koncerty anebo prodávat hudbu, aby se tím podpořila misie v dané oblasti. Pero personalmente hemos tomado la determinación de no recibir diezmos. Ale osobně jsme se rozhodli, že my desátky přijímat nebudeme. Y creemos que Dios ha sido fiel con nosotros. A věříme, že Pán Bůh zůstane věrný a On sám bude financovat naši služebnost, i když my od církve nepřijímáme žádnou podporu. Ahora no quiero regañarlos, pero les pido que por favor las preguntas sean sobre música y adoración. Takže nechci vás nějak omezovat, pouze když byste se mohli ptát raději na věci, které se týkají hudby a uctívání. Así que la otra pregunta es sobre la música para relajación sin palabras. Yo creo que en algún momento pueden invitar a algún experto en esa materia para que les pueda dar una respuesta más sólida. A myslím, že si můžete spíše na ty teologické otázky povolat nějakého odborníka teologa, který vám dá na to kvalitní odpověď teologickou. Ahora, en cuanto a la música sin letra, podemos decir cosas interesantes. Co se týká hudby, která je bez slov? Bíblicamente David tocó el arpa para Saúl, pero no se menciona que haya cantado. A v Bibli jsou zmínky o tom, že David hrál hudbu pro Saula a není tam řečeno, jestli to bylo se slovy nebo bez slov. Mas sin embargo, el espíritu de profecía dice que sí cantó. Aha, promiňte, že to bylo v období, kdy byl Saul unavený anebo nemocný a tam je řečeno, že David mu zpíval. Por otro lado, el profeta Eliseo escuchó música. A na jiném místě je napsáno, že prorok Eliša naslouchal hudbě, když měl prorokovat. Y era música de arpa y eso calmó su espíritu. A to byla hudba, kterou hrála harfa a to sklidnilo jeho ducha. Por tanto, la música en sí misma puede ser utilizada para invocar la presencia de Dios. Proto můžeme tu správnou posvátnou hudbu použít, proto abychom pozvali přítomnost Boží. Pero cómo lo hacemos en estos días en que el arte es abstracto? Ale jak to můžeme udělat dnes, zvolit si správnou relaxační hudbu, když to umění je abstraktní? Yo recuerdo que una vez fui a ver a un pintor famoso y solamente vi una mancha roja en un lienzo blanco. Já jsem jednou viděl takového abstraktního umělce, který namaloval obraz a bylo to tak, že uprostřed toho obrazu byla jenom taková červená skvrna kolem dokola jenom špína. Yo decía, mi hijo también puede hacer eso. Tak jsem řekl, můj syn dokáže taky takovouhle mazanici. Tal vez estoy perdiendo el tiempo y podría hacerme millonario. Tak jovým způsobem bych mohl být taky milionář. Pero el arte es considerado arte en esta forma en nuestros días. Jenže takhle se dneska díváme na umění. En un museo de Nueva York pusieron una banana pegada en la pared y eso era arte. V jednom muzeu v New Yorku dali banán na stěnu a řekli, toto je umění. Cuando hablamos de música, sucede exactamente lo mismo. A když hovoříme o hudbě, tak se děje něco podobného. Dentro de la música clásica encontramos hoy a grandes compositores.
Uprostřed klasické hudby máme velké skladatele. Pero algunos de ellos hacen música abstracta. Ale někteří z nich dělají abstraktní hudbu. Por ejemplo, Leo Brouwer o Krzysztof Penderecki. Například tady tyto umělci. Son compositores que pueden hacer obras muy bellas. To jsou skladatelé, kteří dělají nádherná díla. Pero también pueden crear música de terror. Ale také vytvářejí hudbu strachu. Muchas de las canciones de Leo Brouwer y de Krzysztof Penderecki te erizan los pelos, te dan miedo. Mnoho z těch jejich skladeb vám doslova způsobí, že vám stoupnou chloupky strachem. Porque no existe una armonía, no hay algo que sea hermoso dentro de la armonía. Protože v těchto skladbách není žádná harmonie, není tam nic krásného. La música de terror en las películas produce el mismo efecto. A hudba, která se používá ve filmech k vytvoření strachu, je podobná. Está diseñada para producir estrés mental. Je disharmonická, je vytvořena tak, aby vám vytvořila mentální stres. Porque siempre estamos esperando la conclusión de algo. Protože stále očekáváte, kdy už to skončí. Entonces, nosotros podemos cantar himnos y si no terminamos la última nota, a veces quedamos un poco confundidos. Protože když zpíváte píseň, tak očekáváte, že na konci bude ta poslední tečka, ta poslední nota. A když se neuskuteční, tak váš mozek je tak trošku zmatený. Sublime gracia del Señor, que a un infeliz salvó, fui ciego más, hoy veo yo, perdido y... Y quedamos hasta ahí. Tak si představte, když budete zpívat jak vzácná milost, a skončíte v tři čtvrtině. Tú sabes que la canción tiene que terminar de otra forma. Vidíte, že ta píseň nějakým způsobem musí zakončit. La mente lo sabe y lo pide. A mysl to ví a vyžaduje to. En algunas personas nosotros tenemos que cantar la última parte. A tak někteří si to prostě musíme dospívat. No podemos vivir si la canción no termina. Ani nemůžeme přežít, pokud ta píseň neskončí. Esa clase de estrés produce la música del terror. Takovýto stres vytváří v člověku hudba, která má disharmonické prvky vytvářející strach. La mente está buscando un final armonioso, la luz al final del túnel. A mysl touží po něčem, očekává něco harmonického na konci toho tunelu. Ese tipo de música es dañina. Tento typ hudby je škodlivý. Porque produce malos sentimientos en la persona. Protože v člověku produkuje nebezpečné pocity. Hay otro tipo de música que produce en nosotros cosas buenas. Jsou jiné typy hudby, které naopak v nás produkují dobré věci. Alegría, espiritualidad. Například radost nebo duchovnost. Por esa razón, bajo el principio de Filipenses, debemos escoger lo mejor. A tak podle toho, co nám říká kniha Filipenským, přemýšlejte o všem, co je čisté, co má dobrou pověst, čemu se vzdává úcta, tak podle toho si musíme zvolit to nejlepší. Hay melodías que no pueden tener una sola palabra, pero nos hacen pensar en cosas espirituales. Jsou melodie, které nemusí mít ani jediné slovo, a přesto nás přivedou k tomu, abychom uvažovali o duchovních věcech. Entonces, la misma señora White en un barco iba viajando cuando escuchó música.
Ellen Whiteová, když jednou cestovala lodí, slyšela hudbu. Ella escuchó la música y sabía que no era un himno. A ona poznala, že to není nějaká posvátná duchovní píseň. Pero ella dijo, esta música realmente me hizo bien. Ale ona říkala, tato hudba mi pomohla. Bajo esos principios, nosotros podemos juzgar la música que no tiene letras. A také i my můžeme podle těch principů, o kterých jsme hovořili o hudbě ve svatyně, hledat hudbu, která nám může pomoci, i když nemá slova. En el primer día hablamos de que la música puede provocar en nosotros estimulación sexual. A na těch prvních přednáškách jsme si říkali, že právě agresivně rytmická hudba v nás může způsobovat vyloučení sexuálních hormonů. Por esa razón debemos buscar lo que nos haga bien. A právě proto musíme si dávat pozor, jestli nám takováto hudba pomůže. Lo que nos eleve al trono de Dios. To, co nás povznese k Božímu trůnu. Que Dios les bendiga. Ať vám Pán Bůh žehná. Tam vy a na ty. I podemos orar al fin? Sí, claro. Takže se na závěr teď pomodlíme. Oremos. Querido Dios, te damos gracias, Señor, porque podemos estudiar tu palabra. Drahý Bože, moc ti děkujeme, že jsme mohli s tebou otvírat tvé slovo. Y porque tu palabra nos enseña acerca de todas las cosas. A že tvé slovo nás vyučuje ohledně všech věcí. Gracias, Señor, porque tenemos una guía que no falla. Děkujeme ti, Pane, že máme průvodce, který nás nesklame. Gracias, porque por ella podemos conocerte. Děkujeme ti, že díky Božímu slovu tě můžeme více poznat. Coloque en nuestros corazones amar tu palabra y obedecerla. Polož do našich srdcí, abychom milovali tvé slovo, abychom ho rádi poslouchali. En el nombre de Jesús. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Mesmos tendrá tu diestra, Señor, solo tú me conoces, Señor, solo tú me conoces, Señor, solo tú me conoces.